A dneska jsem z Bullet lidí s Melronem. Já tady nejsem. Mimochodem. On tady není zase. Jo. Jo, není tady. A hrajeme spolu. Čau. Brian, já pryč. Hej! Kamo? Co je? Hej, já jsem našel lektvar, já jsem našel shieldy. Lektvar jako v Minecraftu, co? A má sample. Kamo, já zase nemám nic. A po mně jde... Dobrý, ale pojď, tipa. Já tě jdu zachránit, ale musím si sebrat nějakou zbraň. Snipeku? Snipeku? Já mám dva zbraní, ty sample. Já jdu k tobě. Ty jsi dobrý. Dobrý. Pojď. Hej, stejně mě zabít nemůžeš. To je škoda. Pojď za mnou. Nikam. Já se zažím. Já se k tobě vystavím. Já dobrý. Dobrý, jedu pro ten, víš co myslím? Rotačák? No, myslím ho vyježíš. Teda minigun. Můžu hej, když tam se spavne druhej, necháš mi ho. Jo. Jseš hordej. Kudy půjdeš, horem nebo dolem? Já většinou chodím dolem, protože... No tak, já tady budu chránit. Za chvíli se spavne. Kurník, našel jsem týka. Když si, jo, dobrý, ještě tam žádný není, hele. Nej, počkám. Hele, většinou je dobrý se to nějak obestavit trochu. No právě, že chci jí udělat. Dobro, já jsem chtěl něco říct, ale to budeme dělat až po mém videu. Jo, a samozřejmě pokud tam video bude líbit, můžete dát like. Like zdejte. Můžete. Nebo si dejte likér. Jo, mám rotočák, nice. Už máš taky, tak buď. Tak jo, jsme rotačánková banda. No. Tady se byl týpka. A dobrý. Hej, kamo, Airpod nebo ne Airpod. I co myslím? Hej, mám zabitýho týpka. Jo, ale... Chceš ho dorazit? Až jsem tohle to věc. Nebo... Hej, kamo, rotačák další. Yes. Zabil jsem týpka. Oni se teď spavnou skoro všude. Rotačáky, ani nejsou tak zácní. Hej, bazuku. Můžu? Jo, vem si ty, já jej nemůžu nějak vzít ten prv. Dobrý. Kamo, za tu dělení zbraň. Kamo, ona se od Derry spavnula. Jdu za tebou, kde seš? Jako za mnou tady je zóna. Aha. Víš, jo, vidím tě, ale... Další týpka do prdele. Kurva, on má raký rotaček. A ty vůl, tak ten brávně na skvěle. O, dobro, Zabil jsem ho. Dobr, tak jsem mrtvej. To zase... Teda nejsem mrtvej, ale skoro. Dobrý. Kamo, já jsem taky skoro mrtvej a nevadí mě to. Mě to vlastně, já to spíš. Dva týpci, je tu tým asi. Nebo taky my dva. To je duo. Dej se vždycky. Zabil jsem jednoho týpka. Ty máš víc, kamo. Oh my god, kamo, jsem mrtvej. Kouký, kolik mám hápek. Já mám 3 healy. Kamo, hodil bys mě. A nevím, co dělá, protože vím, a to nejde. Dobr! Ne. Kamo. Kamo, já ještě žiju, ale... Asi... Sparta! Yes, mám kill. Ne, kamo, já spadnu dolů. Jsem mrtvej. Okay. A já si myslím, že to seš ty, ale to bude... Kamo, můžeš tě olečit, plus! A já nevím, kde seš. Nahoře. Nahoře, aha, já si myslím, že jsi dole. Tady nahoře. Jsme mrtví, oh, dobré, já jsem taky mrtvý. Yes, kamo, tak to směl vidět. Pojď sem, kamo, jinak to nepřežijem. Nepřežijeme to. Já jsem noob, kakání. Yes, kamo, dělá, byla jsem. Hej, víš, co se mi stalo? Lidi, za tohle to dejte like, já mám úplně spocený ruce. Víš, co se mi stalo? No. Já jsem byl, mě prostě pomešel jeden týpek, který měl taky rotaček, on úplně střílel, vlezl do zóny a hnedka umřel. Já jsem takto malinko životu. A on asi nechtěl, aby dal kill. No, ale on jako šel po mně a pak šel jakoby ze zadu schválně. Že jo? Jo, kamo. Nabízím ti teď hru. Co? Jakou hru? Hru, jak? Lidi, odpusilám, až budeme ve hře. OK, lidi, jsme v další hře. Tady to je moje. Jo. Jo, co je tvoje? Já nic nemám. Já jsem si vzal jenom ty shieldy. Já chtěl jít nahoru. Počkej, nevyžer mi to. Já jsem ti chtěl udělat schody. Dobrý, já se vystavím. No a teďka jsme to zase... Jdu za tebou. Healy, tu jsou.
někde si musíme udělat prostě nějaký kemp, ok? Zkusím, no. Jo, to já většinou třeba dřív ve... To bylo můj nápad na další video. To jsem dělal třeba dřív jenom. Jakože hrát jsem chtěl udělat, a to až další video, ok? To moje video. To, jestli to chceš mít ve svém videu, a byl to tvůj nápad navíc ještě k tomu, takže to bude ve svém videu. No já si prostě právě napatím do mého videu. Já si dám healy. Já si jdu pro rotača, vidíš tak? Nech mi tam taky jeden, pokud se tam spavne. Vždy už mám. Já si tu furt těžím a byl za mnou někdy týpek. No, kde seš? Pod za mnou, no? Nebo jestli jo, jdu za tebou, Já jdu pro jdu za tebou. Co, víš, jak to spadne vždycky, no? Prostě jak to v tom se já nevím, jak se tomu říká. Kamo, jsi mrtvej? Nebo ne, nejsem. Já už za tebou chtěl jít. Ale můžeš jít, jo, pojď. Já nevím, kde seš. Kamo. Pojď sem. Vem si rotačák. Nemám. To blbý. Pojď za mnou. Počkej, já si jdu zjet rotačák a po mě týpek navíc ještě k tomu. Kamo. Spavni se. Dávej to, kamo. Já tady taky jdu zabít týpka. Tak to bylo krásný. Jsi mrtvej. Nejsem mrtvej. Cože? Nejsem mrtvej, jenom tady hlídám svůj... Já mám rotačák. Já jsem si to... Pod za mnou. Něším jsem z toho. Počkej, tady je nějaký týpek, který... Kamu, tady jsou dva. Já jdu pryč. Ahoj, čau. Zachráme, vysvou. Kamu, kolik máš těch healů? Dobr... To jsem já! Aha. jo. Jedu po něm. Aha. Oni jsou tam, ale já jsem koupil. Kamu, ten mě zabil. Jsem mrtvej. To seká jak něco. Olečí mě. Jsem mrtvej. Já taky. Tak to se nám moc nepovedlo. Ozveme se vám až v další hře. OK, lidi jsme v další hře. To je moje. Promiň! Víc, ty jsi to řekl. Já si jdu pro rotačák. Brokadus, jaký můžem vzít. Já to nějaký týpek. No. To je moje, to se, to nejseš ty. To bys viděl životy. Já vím, já si to občas proto. Já doufám, že na tom videu budu slyšet, jak to nějak se zabiju. Kamo, já musím strašně zdrhat, protože po mně jde asi 7 týpků. Já mám sniperku, nic jiného. Já mám jednu tu modrou zbraň a takže úplně jiný hovno mám. Já mám fialové věci a jednu zelenou. Jaký je fialové věci? Jo, aha. Takovou tu mod... On se jednu. Já ti myslím, že to máš potom. No. Ono, zóna. Sakra, teď mě tady vyskočilo tohle. To se mě stává taky často, kámo, to se... Je ne, já to mám vypnutý. Já jdu s tebou. Oh my god! Jak jsme byli úplně stejně, ne? Kamo, já padal a spadnu k týpkovi. Já jsem úplně dole. Já jsem taky úplně dole, chtěl jsem si s tebou. Dobrý den. Dobrý den. Kamo, to, mě se to laguje. Se mnou play. Já tě jdu ohýlit. Díky. Kamo, pojď. Máš tě málo HP jako já, ale já mám heal. Já nemám heal, tak jsem mrtvý, tak čau. Kamo, ne, já tě... Ne, počkej, já ti jdu pomoct. Ne, dobrý, ale... A to už končí zóna. Ne, já ti chci ohýlit. Ohýlit. Bylo to debilní zrovna místo. Máme oba dva málo hápek. Strašně, ty máš víc. Já vím, teď bych se měl mít, ale já se nemám, kamo. Mě ze začátku, úplně ze začátku sledoval. Počkej, tam je ta věc. Ten. Ne. Airport nebo Airport? Tady ta věc. Jo, tak to tam už nemůžu vytáhnout. Tam já nejdu, tam. Ty máš tohle. No, snajpka. Máš ty nějakou ty. Snajpka. Hej, my jsme asi tak. Kamo, hodil jsem ti dolů snajpku. Máš tady dole snajpku. Tady byla taky dole. Ještě tady v té místnosti byla taky. To bylo týpek. Týpek? Další týpek. Ne. Kamo, já ti jdu odnoknout.
Já nevím, jak to jinak říct. Budeš asi muset taky někdy mi pomoct, protože... Budu muset. To je úplně... Pěry. Jo, kámo. Zabili jsme ho. Jsem mrtvej. Tohle bylo hodně rychlý. Já jsem taky mrtvej. Já jsem vůbec, můj mozek nechápal, o co jde. Já taky. Já jsem prostě střílel na všechny. Tak jo, lidi, ozvu se vám v další hře. Dokud máš noc. Ok, lidi, pro tohle video by to bylo vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.